Zcela zaplněný Národní dům v Ústí nad Labem. Plno pozitivních reakcí a ovace. Tak ve zkratce vypadal výroční koncert a křest prvního CD orchestru Chabakus. Výroční koncert se uskutečnil ve čtvrtek 7. prosince. Euforie miluje, jsou skvělí. Jak lidi, co koukali a posluchači, tak samozřejmě lidi, se kterými jsme to prostě celý dávali dohromady, ať už ten tým techniků, tak kolegové z práce, kteří samozřejmě na tom participovali obrovskou měrou, tak ale i hráči a jejich rodiny, ale speciálně ty hráči, protože prostě jsou boží. Já jsem si koncert užila hodně, bylo to teda strašně stresující. Pár minut před tím koncertem strašný stres a bolilo mě fakt horko, když jsem tam nastupovala, ale vlastně tenhle koncert pro mě znamenal hodně. Já jsem si dnešní večer užil hodně, stojí za tím dnešním večerem hodně práce a musím říct, že lidé z produkce, co dnešní akci vlastně pořádali, tak si s tím dali hodně práce a určitě jako jim patří velký díky za to, co tady vzniklo dneska. Orchestr Chabakus, působící při Základní umělecké škole Chabařovice, hraje od září 2018. Celý orchestr vznikl tím, že jednou přišel Jirka Straněk s tím, že by chtěl ve škole udělat orchestr. Před ním bylo pár pokusů a vždycky to úplně nedopadlo, takže jsme mu s chutí řekli, jdi do toho, my tě podpoříme, jak nejvíc budeš potřebovat. A ono nás je kouzlem osobnosti a tím, jak je muzikant, dokázal ty děti vtáhnout do toho, jak to dneska vypadá a jak ten orchestr hraje a kde všude hostuje a jak ho ty děti mají rádi. Na výročním koncertě vystoupala i řada hostů v čele se zpěvákem Xindlem X. Na pódiu hostovala i zpěvačka Markéta Chladová, Václav Krahulík, Pavel Houfek a další. Já myslím, že dnešní večer je krásný, dnešní večer je opravdu oslava muziky, protože je to prostě skvělý, když mladí lidi dělají muziku, když ji dělají takhle dobře a když je vidět, že tou muzikou žijou. Takže já jsem si ten večer hrozně užil. Pro regionální televizi Ústecko, Renáta Filipi.